Budilneku, právě odstartováno. Výborně, vystartovala na pětce. Barbora Galárová ze Sparty Praha. Ale skvěle tam jede taky na délce číslo 7. Kateřina Hrbenská z Chomutova. Barbora Galárová teď si už navýšila o něco málo svůj náskok, ale stále se jim nejlépe drží. Kateřina Hrbenská z Chomutova. Vidíme, kdo tam zavolí ještě o to třetí místo, Adela Házová, teď už jest. Adela Házová ještě se snaží dokousat na to třetí místo a podaří se jí to. Takže nakonec 5-4-7.